Ahoj, vítám tě na kanále Ballistas a dneska si ukážeme video, kde budeme zkoušet a testovat tlumiče, moderátory, jak tomu kdo říká, vlastně pro vzduchovky. My jsme si pro dnešek vybrali na testování 5 tlumičů, 2 od firmy Black Rhino, jeden je Venox, jeden od Umarexu, no a poslední od americké firmy Donifly. Jo, takže pojďme na to. Sám jsem zvědavý, konstrukce těch tlumičů je rozdílná, délky jsou rozdílné. Budeme to samozřejmě testovat na jedné zbrani, bude to zbraň PCPčko, protože tam nejvíc poznáme prostě, kdy se dostaneme dolů s tím tlumením. Ono jenom upozorňuji na to měření, je to odlišné, hodně to samozřejmě ono to naměří, ale pocitově uchem je to úplně zase jako něco jiného. Uvidíme, co nám ukáže přístroj. Samozřejmě vzali jsme si na to techniku, tak uvidíme, co nám naměří. Sám jsem zvědavý. Osobně z vlastní zkušeností vím, že to utlumení je hodně slyšet, ale nevím, jak je to vlastně číselně, jo, co naměříme. Pojďme na to, vyzkoušíme to, my budeme střílet z Epika a v dosti joulech Epic bude to 635, pohybujeme se někde kolem 70 joulů, ale můžeme si to ještě potom přeměřit, ať víte, ať máme všechny informace. Ohledně zvuku jsme tady v tunelu, ten vám samozřejmě ukážu, je to naše taková střelnice. I se to tady trošičku rozléhá, takže jsem zvědavý, jak to bude venku, bychom byli úplně na jiných číslech také, ale zase myslím si, že tady to půjde dobře měřit, protože jsme vevnitř. Venku jsou různé další okolní jevy, které by nám do toho trošičku zasahovaly. Jo, takže pojďme na to, vyzkoušíme to, sám jsem zvědavý, ať víte, co si máte vybrat, pojďte. Takže tak, jak jsem zmínil, budeme to zkoušet z Epiku, je to Epic vlastně 2, tučko, je to v provedení light. O téhle zbraní si určitě taky někdy řekneme něco víc, ale teďka jsme tady proto, aby jsme vyzkoušeli tlumiče. Takže ať víme první věc, na jakých jsme joulech z této zbraní. Teďka tady používáme KOčka Slagy MK2 od firmy SB, tudíž 2,17 gramů, jo, tak pojďme na to. Jsme na 227 metrech za sekundu, takže si to jenom rychle přepočteme. Jo, jsme na 56 joulech. Omlouvám se za předchozí nepřesnost, takže víme, že jsme 56 joulů. Samozřejmě zbraň by se dala upravit, ale myslím, že 56 joulů je dostačujících. Takže první věc máme, a to víme energii, víme rychlost, víme, čím střílíme, ale nevíme teda, kde se pohybujeme zvukově bez tlumiče, jo? Tak pojďme na to. Dáme radši 2 výstřely. První jsem teda viděl 143 decibelů, což mě překvapuje, ale... Tak, 143. Tak, první vyzkoušíme Black Rhino Ripper Short. Ripper Short znamená vlastně, že je kratší, máme totiž 2 v nabídce. Black Rhino je z karbonu, jo, takže mrknem teda ne komplet, ale vlastně povrch. Trubka je karbonová, jo. Často bývá totiž hliníková. Tady máme použitou karbonovku. Jo, když na to koukám, ideálně se hodí teda k Epiku, jelikož tam je shroud taky, jo, z karbonu. Takže pojďme na to. To 8, ale pro jistotu. Jo, 108 decibelů. To jsme tady teda u Black Rhino Ripper Short. Když už tady máme vlastně Black Rhino, vyzkoušíme bráchu tohoto nosorožce a to většího, jo, protože si dáme longa, jo. Když už testujeme jedno, tak ať to máme za sebou postupně. Pojďme na to, jinak konstrukčně je vlastně stejný, akorát je delší a samozřejmě platí i
karbon, jo, který jsem zmiňoval u shortu, tak ten je tady i u longu, jo. Tak pojďme na to. Si trošku posuneme vzduchovku, ať nám tady nenaráží. Tak. Dneska nám nejde o přesnost zatím, ale o hlasitost. Tak pojďme na to. Jsme na 105. Ještě si to jenom upravím, ať se mi dobře. Jo, druhý výstřel 106. Jo, takže vidíte, jaký je rozdíl. Vyzkoušíme tedy jinou značku, co tady máme dál. A to bude třeba tady od firmy Umarex, je to SD4, jenom mrkneme. Nezmínil jsem u Blaggerina vlastně, u toho Reaperu můžete použít jak pro ráži 4,5, 5,5, 6, 35. To stejné platí i pro Umarex, jo. Tady máme přímo označeno, jo, že může být teda tak stejně použit. Jdeme na to. Tady už máme vlastně celohliník v konstrukci, jo, s nějakým gravírováním, jo, vlastně, aby ten vzhled byl třeba pěknější, jo, komu se co líbí. Tloušťka Blaggerino je určitě v průměru větší než u Umarexu. Umarex zase je delší, takže uvidíme, jaký je rozdíl. Tak můžem 109 decibelů, jo. Ano, 109, 110 decibelů. Takže tohle to máme moderátor od firmy, nebo tlumič od firmy Umarex. Pojďme vyzkoušet další. Můžeme teďka nahodit Ameriku, což je výrobce Donifly, jo. Takže pojďme na to Donifly. Už krabička japonského stylu. I když se mrknete k nám do nabídky moderátorů, tlumičů od firmy Donifly máme spousty. Jo, mají de facto i japonské názvy, často používají Shogun. My máme model KO1, takže vyzkoušíme. Tady tenhle model je zrovna uší, potom jsou Shoguny, tak jak už jsem zmínil, jsou širší, mohutnější, zase záleží, jakou máte vzduchovku, jo. Prostě jestli máte nějaký design, máte rádi, jo, máte tam klasickou dlouhou pušku a na to dáte 40, prostě tlumič, vypadá to jinak, než když tam dáte nějaký útly, jo, ale říkám, že tohle je všechno o vkusu. A samozřejmě pro vaše preference. Pojďme teda vyzkoušet. Takže ještě jednou, je to teda firma Donifly a je to KO1, nebo KOI teda, pardon. Jo, 107 decibelů. Takže jestli se nepletu, zatím jsme byli teda nejníž u Blaggerino. A poslední, co tady máme od firmy Venox, můžeme porovnat, tak je to klasika vlastně hliníková konstrukce s černou povrchovou úpravou. Taktéž pro ráže 4,5, 5,5, 6, 35, jo. Pojďme teda vyzkoušet. Tak můžem. To 6 decibelů. Jo, 107. Takže vidíte, je to podobné, jo.
Jo, 107 decibelů. Tohle je vlastně vše pro dnešní video, co tady máme přichystané z těchto tlumičů. Vyzkoušeli jsme 4 značky v různých provedeních. Můžeme potom mrknout vlastně dovnitř. Vím, že u Venoxu jsou kalíšky, které jsou skládány za sebou, tak stejně u Reaper Shortu, akorát jsou ještě obaleny tkaninou pro lepší tlumení, tak stejně je to u Donnyho, jo, a vlastně v Umarexu je taky zase, jo, kalíšky, takže ono, ty konstrukce jsou podobné. Určitě bych volil samozřejmě zpracování, dělá hodně, protože Donny zase třeba má různě zkosené ty tlumiče. Ono to samozřejmě něco stojí, jo, na tom CNCčku, to obrábění, proto samozřejmě ty ceny jsou vyšší, je tam více materiálu vevnitř. Jo, zase u Reaper Shortu máte karbon, jo, ten se mi líbí, je to takové netradiční, jo, používá to, říkám, i Epic, mají karbonové šroudy a vypadá to prostě dobře. Když už máte Epic, určitě bych tomu doporučil teda Reapera, protože to spolu souvisí. Samozřejmě na klasickou černou zbraň můžete použít jakýkoliv, vesměs to jsou všechny hliníkovky, potažené vlastně černým nějakým eloxem, takže tam chybu neuděláte, ale pokud chcete trošičku mít nevšední vzhled, tak můžete, říkám, použít ten karbon. Jo, Donny a Reaper Short za mě určitě jsou tu jedničky, jak v tom tlumení, tak i v tom designu. Jo. Prostě už to nějak vypadá na té zbraní. Pokud si to koupíte vzduchovku, která vás stala už nějakých pár desítek tisíc korun, tak doporučuji tady po těch 2 značkách, jo, jak kvalitou, tak tlumením. Tady tohle, co jsme zkoušeli, je základní nějaké měření. Určitě se to dá změřit, nebo dá se to teda změřit podstatně a lépe s lepšími přístroji. Jo. Máme tady nějaké základní, ale všechny bych určitě doporučil. Je to znatelný rozdíl. Pokud střílíte někde, kde nechcete být slyšet, tak tlumič doporučuji. Jo. Často máme otázky od zákazníků, jestli se změní nástřel, a nebo že to střílíš prostě špatně s tlumičem. Ono jsou 2 zásadní věci. Jo. Pokud vám zbraň funguje bez problémů při střelbě, prostě lítá to do jedné díry, tak, jak to má být, což je samozřejmě správně, a po nasazení nebo našroubování tlumiče se vám přesune soustřel třeba na jinou stranu, opět čísel nahoru, doprava, doleva, prostě se přesune někde jinde, ale soustřel je pořád dobrý. Prostě je to správný a v pořádku tlumič. Jo? To se může stát. Samozřejmě, co by se stávat určitě nemělo, je to, že po našroubování tlumiče, když ta zbraň střílela dobře a vy ji našroubujete, že vám rozhazuje. Jo, soustřel, prostě, že každá rána letí jinde. Jo, to je za mě určitě špatně. Pokud dáte tlumič, jenom se přesune soustřel, uskupení, vlastně ta díra, nebo to uskupení v tom terčí někde jinde, na jinou pozici, to není žádný problém. Jo, prostě znovu musíte se cvakat, prostě puškohled a střílíte dál. Jo, tak jenom, aby jsme věděli, když se sem tam někdo ptá. To je asi pro dnešek vše. Díky moc. Pokud máte nějaké dotazy ohledně tlumičů nebo co by vás zajímalo, určitě pište naši infolinku nebo teda do mailu, volejte, pište samozřejmě i dolů do komentářů. Tam vám samozřejmě na to odpovíme, kdyby vás něco zajímalo, co tady dneska nebylo řečeno, nebylo testováno, nebo nějakou specifikaci, nebojte se, napište. Aspoň máme námět na příště a budeme rádi, když vám zase budeme moct něco ukázat a vysvětlit. Takže ještě zpětně k tomuto měření. Jsem rád, četl jsem vaše komentáře, i proto jsem to zmiňoval v posledních videích. Jsem rád jak za negativní, tak i pozitivní komentáře. A ano, zmiňovali jste ohledně v předchozím videu u Black Bunkera špatně řečené decibely a vlastně jak to funguje. Máte pravdu, musel jsem se v tom dovzdělat. Tlumiče spíš využívám pouze jako střelec a nejsem v tom úplně odborník, co se jedná fyziky. Jo. Takže tudíž děkuji za komentář, který je pod videem. A ano, člověk, který tam psal, má pravdu. Jo. Decibelová stupnice je logaritmická, není lineární.
A máte pravdu, pokud jsme tady v tomhle videu naměřili nějakých 140, dostali jsme se až téměř ke 100 decibelů, tak opravdu ten zvuk je úplně jiný, je tichý a vlastně v nějakém přepočtu pro ucho je to skoro až 16krát tižší vlastně z těch 140 na 100, jo. Ucho to vnímá až 16krát tižší zvuk. Jo, tudíž opravdu říkám děkuji za komentář, sám jsem se dovzdělal, jsem za to rád a říkám, pište komentáře, jsme rádi. Díky moc, ještě jednou, čau.